Ahoj, zdravím z X-Manta 80 u dalšího dílu. Dneska je díl Akinátor. Mám tady Litraxyho LP, takže Litraxy, vyber si nějakou známou populární hvězdu. Tak Hydru. Hydru. Takže nějak se nám to heglo. A koho jsi teda chtěl vybrat? Takže nickname, budeme se na X-Manta 80 a bude nám třeba 15. Jsme žena a jdeme na to, takže je to žena, je Hydra žena. Ta Hydra, jo. Tak je. Že v Americe, ne. Ne. Je mrtvá. Jo. Není reální. Bez, co to znamená B a D? To je jedno, takže... Je, to si nevšimejte. Takže pro jistotu pochejte. Takže Litraxy, je ta Hydra špatná? Ano. Ano, je špatná. Má vlasy? Ne. Hrála v Harry Potterovi? To si asi budeme muset všechno takhle jako... To se líbí, baby. To je jedno. Byla ve vesmíru Hydra? Jasně, určitě Hydra. Určitě. Byla nebo ne? Ty vole. Tile. To je no, tak dáme asi ne, já nevím. Je z videoher? Ano. Ano. Je to kontrolová, jako je to kontrolový charakter? Ne. Má nějakou magickou moc? Ano. Mluví ta charakter. Je bílá. Ne. Je jako spojená s Minecraftem. Ano. Má ty, má, jak se jmenujou? Ramena a nohy. Ne. Nemá nohy, jo. Je z video... No, ty jsi blbej. To už je jedno. Je to boss v nějaký hře? Ano. Vitr? Je to Vitr? Ne, není. Takže to nahodl. Je to Hydra. No. To je jedno. Teď nevím, co si dáme asi nějakou holku, takhle, no. Ne. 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 Yes. Ne. Ne. Zkusíme si jedet. Aha, smrt. Yes. Tak je to uhodl, jdeme znova a jdeme si zkusit najít nějakého poníka, takže je to žena ano. Ne. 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 Neexistuje. Ne. Ne. Je to ano. Ne, ani nevím, co to je. Jo. Ne. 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 Yes. Ne. A ne. Mm-mm. Meat Boy! Bohužel není to Meat Boy. Takže... Meat Boy to bohužel není, já čau.